Dobrý večer všem. Zdraví vás Daniel Mazur, předseda Krajského sdružení hlavní město Praha a přímého přenosu v Pice a online přenosu naší krajské schůze únorové. Dnes máme klasický program a to začneme představením nováčku. Následně bude dvoubodový příspěvek předsednictva Krajského sdružení a potom představení volebních manažerů. Následně už budou body, tak jak je typicky znáte. Já bych v tuto chvíli rád požádal, protože jsem slyšel, že několik nováčků máme, rád bych požádal prvního nováčka o vstup, zobrazení kamery a představení se. Evidentně tady máme nějaké zdržení. S dovolením teda asi budu mluvit dál a uvidíme, jestli se to projeví na kvalitě dnešního přenosu. Přichází pan Petr Boháček, tluče na dveře. Požádám Jirku Belšána, jestli by Petra vpustil. Děkuji. Ahoj Petře. Slyšíme se. Vypadá to, že pan Petr Boháček má nějaký problém s připojením. Zatím to tak vypadá. Nevidíme, že by měl vypnutý mikrofon nebo kameru, ale nevidíme jeho status a neslyšíme. Můžeme to prosím nějak napravit do režie? Takže prosím o strpení, milé členstvo, právě tak ozval se do chatu pan Petr Boháček s tím, že je zde, ale neví, jestli ho slyšíme. Neslyšíme, nevidíme. Vidíme jenom ikonku neúplně podařeného připojení, takže poprosíme o nějakou nápravu, každopádně pokud je možnost, ano, je potřeba zapnout mikrofon, jestli nemáte zapnutý mikrofon, Petře, tak kliknutím na mikrofon zapnout. Nicméně já také vidím ikonku ztraceného připojení a tím pádem to vypadá, že je komunikace umožněná pouze textově. To není dobrá zpráva.
pojďme k dalšímu bodu. Teď bude bod tedy prezentace PKS. Jsou tam dva body. První z nich je tedy příspěvek Ondry Chrásta k reformě pražských ketů. A dále asi po 10 minutách se přepneme na debatu nad naším volebním systémem. Dávám teda slovo Ondrovi. Doufám, že on mě slyší. Já tě slyším, Dane. Máš slovo. Vy mě slyšíte. Ty. Tak. Ahoj. Já možná budu stručnější, ale chtěl jsem vás seznámit s vývojem našeho jednoho z programových bodů našeho předsednictva, a to je reforma pražských ketů, respektive jejich nastartování. Právě včera nebo převčírem nebo prvního, což už bylo teda víc jak předvčírem, jsme ukončili výběrové řízení. Přihlásilo se nám 5 lidí na asistenta ketu. Budeme to vyhodnocovat, respektive zítra máme PKS-ko a vyhodnotíme si ty přihlášky a někdy v příštím týdnu bude hodnotící komise, kde vybereme jednoho asistenta či asistentku a budeme postupně s ním se snažit, jak jsme slíbili, o transformaci, respektive nastartování, respektive nějaké uchopení krajských expertních týmů. Ten princip by měl být takový, že my bychom představili nějakou reformu jednacího řádu, už jsme měli jednu společnou schůzku a jakmile seženeme toho člověka, respektive ho vybereme, už máme těch 5 přihlášených, jak jsem říkal, tak bychom se s ním domluvili a udělali několik takzvaných pokeců, respektive pracovních schůzek, kde bychom spolu s vámi, s krajským sdružením, prodiskutovali některé ty věci, které zazněly jednak už na fóru ve Vlákně a jednak se o nich tak jako průběžně bavíme. Cílem by mělo být do konce února mít nějaký ucelený koncept, který bychom chodili představovat na každý jednotlivý KET, krajský expertní tým v Praze. Jedním z hlavních cílů je ty kety připravit na jednak nápor lidí, který k nám chodí. My, co některé z kety zřídíme, nebo v nich jsme, víte, že do nich chodí hodně nováčků a tak dále, na jejich zapojení, na zapojení expertů, vydefinování právě členství v těch ketech, kdo je expert, kdo je členem ketu a tak dále, a jejich roli. Ta jejich hlavní role by měla být jednak vytváření programu pro každou jednotlivou oblast v hlavním městě Praze, a mělo by to směřovat teda k vytvoření komplexního programu 2020 na volby 2022. Věříme, že se nám to nějakým způsobem podaří a že zhruba někdy v červnu bychom měli mít hotové nějaké koncepty, jakým způsobem se ty kety budou ubírat, jakým způsobem budou tvořit programové body, protože si myslíme v předsednictvu, že v tuto chvíli jsme suverénně asi nejsilnější politickou stranou v Praze, takže bychom měli mít podrobný program pro každou oblast působení právě v té Praze. Toho bychom rádi docílili ještě tento rok, aby jsme příští rok se mohli věnovat rozpracování tomu programu, respektive už jeho hlavní prezentaci. Čili co nás čeká v únoru? V únoru bychom svolali 1 až 2 setkání, pravděpodobně na JITSI, s celou členskou základnou, kde bychom si vyříkali některé ty věci, které byly, připravili reformu jednacích řádů a nechali to schválit, respektive prodiskutovat krajským fórem, tak, aby jsme někdy v březnu mohli jakoby začít už na novo s těmi kety. Co bude podstatou těch reform, ještě jakoby je v té diskuzi, máme na to Vlákno na forum, měli jsme na to už jedno JITSI setkání a tak dále, ale v principu je to, co jak jsem říkal. Pokud jsou nějaké dotazy, tak mi je prosím řekněte, já nevidím ten stream, ale podívám se, jestli tam mám nějaké dotazy, a případně předávám slovo Danovi. Děkuji za představení. Ani já v rozpravě, která už byla otevřena, opět nevidím žádný dotaz. Za mě bych se jenom zeptal, jestli
jestli stávající situace je teda zmapovaná, že víme, že máme kety ve všech oblastech, ve kterých je potřebujeme, nebo jestli už máte známky o tom, že by se měly zakládat nové, třeba i mezirezortní. Určitě to bude předmětem nějaké diskuze a myslím si, že ketu máme v tuhle chvíli dost, ale třeba vznikl nedávno nový ket podnikání. Pokud se najdou oblasti, které by bylo potřeba nějak expertně jako pokrýt, tak určitě se tomu žádným způsobem nikdo bránit nebude. Co se týče mezirezortních ketů, respektive jejich mezirezortní spolupráce, tak ta bude vyplývat z činnosti jednotlivých, čili určitě ano, některé oblasti se určitě budou prolínat. A zmapováno to máme, konečně bude snad jenom jedna master tabulka, takzvaně, kde to všechno bude na jednom místě, to je náš sen. Děkuji. Já mrknu tím do příspěvku v rozpravě. Vidím příspěvek Jakuba Michálka, který píše, zní to dost byrokraticky, což samozřejmě od Jakuba je pochvala. Zatím tam nevidím jiné příspěvky. Nevidím jiné příspěvky, takže si myslím, že můžeme přeskočit k dalšímu bodu. A to je diskuze na téma volebního systému a dopady na vlastně primárky, tedy konkrétně právě teďka primárky probíhající na vlastně kandidátní listinu pro volby do sněmovny 2021. Já se pokusím to trochu uvést v tom, že jak většina členů ví, mohli by vědět všichni a ještě spousta příznivců, tak v primárních volbách právě teďka jsme se dostali do části harmonogramu, kdy volíme 8. až 10. místo na té pirátské straně koaliční kandidátky. V případě, kdybychom, jak jsme to plánovali, když jsme ještě nevěděli, jestli bude nebo nebude koalice, by to znamenalo skutečně 8. až 10. místo. Tak, jak to je rozvržené teď, tak jde v podstatě o 10. až 13. místo s jednou mezerou na 11., který patří STANu. To důležité je, že jsme po navolení prvních, kolika to bylo, 6 pozic, vlastně zjistili, že máme na čele Olgu Richtrovou a potom máme 6 paslíků, tedy 6 chlapů a zhrnula se tady velká debata, že to přece není žádná jako moderní strana, když takovým způsobem vytvoří čelo kandidátní listiny, který vypadá nebo prostě je takto genderově nevyvážené. Já jsem se do této diskuze nezapojil, prakticky jsem se zapojil jenom velice sporadicky, když šlo o technicky, o význam tedy toho našeho prvního kola a druhého kola. A rád bych na tomto místě teda vyzval všechny, protože rozprava je stále otevřená, aby psali svoje příspěvky právě do rozpravy, abychom tyhle otázky mohli probrat. Než se nějaké objeví, tak bych rád udělal takovou vlastně rozvahu nad tím stávajícím systémem. My, a je to diskutované taky už po několikáté, prostě máme první kolo, které je určené takzvanému hlasování o přijatelnosti a druhé kolo, které je v podstatě o pořadí, pokud nebo o volbě toho obsazení jednoho místa, pokud je jedno, pokud se obsazuje více míst, tak je to o určení pořadí. Tahle, tenhle ten systém je nějakým způsobem vnímám a každý má svoji vlastní interpretaci, co je přijatelné, co je kandidát přijatelný. A ačkoliv my všichni jsme jako máme svoji interpretaci, tak ta přijatelnost povětšinou je dostatečná, to znamená, že dostatečný počet kandidátů pro obsazení těch pozic na kandidátní listině
dostane tu přijatelnost, to znamená nadpoloviční většinu hlasů všech hlasujících, a potom není problém přikročit k druhému kolu, kde se tyto všechny obsazované pozice v té fázi rozdělí. Nicméně stalo se nám třeba letos, že jsme měli obsazovali skupinu tří pozic, tuším, že to bylo 8, 9, 10, bylo to tak, nebo 6, 7, 8, každopádně, že jsme obsadili v druhém kole pouze první dvě ze tří a museli jsme vlastně znovu otevřít rozpravu a iniciovat dovolbu a podobně. Otázka je samozřejmě, jestli všichni správně vlastně vnímáme tu otázku vlastně přijatelnosti, jestli do té části prvního kola nepromítáme nějakou, nepromítáme vlastně něco, co už patří vlastně do otázky toho druhého kola, to znamená, jestli by ten člověk měl být, jestli je vhodný na takhle vysokou pozici nebo ne, o něco nižší. Začínají se mi tady objevovat nějaké příspěvky, takže já ještě poprosím všechny účastníky, co přispívají do diskuze, aby nejenom přispívali, ale také palcovali jednotlivé příspěvky. Zatím je palcuju sám, ano, přesně tak. Některé už palce získali, abychom na ně mohli reagovat. Máme 18.20 a tedy nás čeká zhruba 20-minutovka na probrání tohoto bodu. Za sebe řeknu jenom toto, abychom si uvědomili, že do toho procesu vstupuje ještě jedna věc, a totiž to určení harmonogramu hlasování předem. Ten harmonogram je sestavovaný nebo navrhovaný rozhodně předsednictvem. Třeba to, že jsme teda volili lídra, lídrni jako samostatný post, potom druhé místo samostatně a potom už třetí a čtvrté místo dohromady. To je rozhodnutí v podstatě ad hoc, které děláme předem a které se dělá při nejlepší vůli, aby rozumně zkombinoval tu, jak řekněme, specifičnost na jednotlivá místa a i časové nároky, protože čím hlouběji jdeme do kandidátní listiny, tím méně důležité, řekněme, může být to, že navolíme jedno místo po druhém, v samostatným prvním kole, druhým kole, a proto se právě tyto pozice grupují. Každopádně, i když máme tuhle tu nejlepší vůli, ne vždycky je to ideální a i to promlouvá potom do problému dovoleb. Do problému, že třeba někteří kandidáti nezískají podporu, hypoteticky proto, protože když volíme 8. až 10. místo třeba, tak většina voličů si třeba řekne, jo, ten člověk nebo tyto lidé jsou přijatelní, řekněme, na tu desítku, ale na osmičku ještě ne. No tak dám jim přijatelnost v prvním kole nebo ne. A pokud teda kandidát nedostane přijatelnost v tomto prvním kole, když se volí 8. až 10. a přitom by býval přijatelný na 10. místo, kdyby se volilo samostatně, tak tam jako je vlastně kvalitativní rozdíl mezi tím, co je vlastně přijatelnost. Že přijatelnost do skupinky 8. až 10. místo prostě není to též jako přijatelnost specificky na 8. nebo specificky na 10. místo. Tím asi bych uzavřel svůj monolog, takto stavěný. Přesunu si tady před sebe otázky. Musím si samozřejmě hlídat čas, přesunu před sebe otázky a začnu se k ním vyjadřovat. Respektive velice doufám, že když bude potřeba, tak i Ondra je jako první místo předseda k dispozici a přihlásí se, když tak, o vstup a o slovo. V tuhle chvíli vidím na nejvyšší pozici do příspěvek Zuzky Uhejliové. Ahoj, Uhejliové.
Píše, skutečně víme, že raději volíme muže než ženy, nebo je to kvalitou kandidátů? Za sebe osobně říkám, že volím dle kvality kandidáta. K přijatelnosti. Nepřijatelného nevolím. Volit přijatelnost a pak kandidáta ve dvou volbách je podle mého vnímání prostě redundantní. Tady to je samozřejmě otázka pro každého z nás. Já si myslím, že my máme vlastně určitě nedokončenou nebo sotva započatou debatu o tom, jakou kvalitu vlastně pohlaví nebo gender kandidáta, řekněme, vůbec přináší. Nakolik je to vlastně přínos pro ten tým čistě tím, že je diverzifikovaný v téhle rovině. Já jsem přesvědčený, že kdybychom měli jako více diverzifikovanou stranu třeba skladbou národnostní, jakože Slováky v našem sdružení máme, že? A je to super, tak kdyby to bylo významnější podíl, tak se možná budeme ptát i po významnějším podílu v tomto směru. A za sebe můžu říct, že se snažím volit zejména podle kvality, ale že mi zároveň chybí ten pohled, řekněme, vůbec to vyslovení, že bychom někde měli prodiskutované, že prostě například, když jde o sněmovnu, takže mohutnější kontingent, třeba v tomhle případě zrovna žen, než jaký se nám tam na čele právě dosud objevil, tak, že by znamenal kvalitativní přínos pro tu naši zákonodárnou práci. Tuhle debatu vlastně, ať už v pražském sdružení nebo na celostátním fóru, rozhodně nemáme vlastně dovedenou do konce. A myslím si, že by bylo předčasné, než ji nějakým způsobem dovedeme do nějakých cílů, i uvažovat o nějakých, řekněme, kvótách nebo podobně. Takže tolik za mě. Nikdo, tady hlavně konkrétně Ondra, se zatím nehlásí, že by se chtěl vyjádřit. Nechceš se vyjádřit k tomuto? Ne, zatím ne. Zatím pojďme přečíst třeba ty dotazy. Jestli chceš, můžu ti je přečíst. Nebo... Já si vezmi čtení dalšího. Máme tu Janu Kabelovou. A to je k těm KETům. Potřebujeme sdružený mezirezortní KET pro udržitelný rozvoj, soustředění problematiky řešené na jednotlivých městských částech v komisích a výborech. Územní rozvoj, strategický rozvoj, doprava a životní prostředí do jednoho pirátského superketu. Možnost pro vytvoření podhoubí pro řešení koncepčního rozvoje celého města. To je určitě relevantní připomínka. Superkety vlastně jsou ty mezirezortní kety, které vlastně určitě se plánují. Asi bych to nedělal na jeden superket, ale udělal bych společná zasedání právě těch ketů, které zmiňuje Jana, jestli takhle můžu odpovědět. Ale určitě to může být předmětem diskuze. Asi bych nevytvářel novou strukturu, ale použil ty stávající a dal je dohromady. Potom Alice Hamalová se nás ptá, jakým způsobem se bude volit obsazovat zbytek kandidátky, tedy ne čelo. Jestli chceš dané odpovědi, případně mohu já. Jo, my jsme se domluvili, že ještě uděláme volbu vlastně do ještě asi ve skupině 6 míst po tom čele, protože očekáváme, že prostě tyhle volby budou velice volatilní a nemůžeme se příliš spoléhat na nějaké odhady zisku a případně na to, jestli vlastně ti, kdo získají mandát, nějakým způsobem ho budou předávat nebo ne, v případě, že se přijme zákon o klouzavém mandátu. Takže takhle až do nějakého 16. místa na té pirátské straně kandidátky a následně, ale to je zatím jenom záměr, neučinili jsme žádné rozhodnutí,
očekávám, že budeme vlastně dělat vlastně nějakou volbu nebo případně návrh řešení od PKS, který by znamenal navolení až do, jako to je můj návrh, který budu se snažit obhájit, až do případné 36. pozice. Jenom připomenu, že na koaliční kandidátské listině před zaplňujeme 22 skutečně míst na kandidátní listině a ostatní, kteří zůstanou na dalších místech, tak budou za koaliční listinu vlastně náhradníci. Každopádně bychom měli stejným způsobem, ale už ve velké skupině, určit pořadí a tím pádem i pořadí těchto náhradníků. Ondro, komentář? Jenom vlastně souhlasím, ale že ten postup bude muset schválit krajské fórum, tak jak si říkal, že to vlastně navrhuješ, že to ještě není dané, ale povinnost ze stanov je volit první čelo, tak jak volíme. Poté budeme, jak říkal Dan, navrhovat teda tento postup, zvolit ještě několik míst tradiční volbou. Pokud by se to nepovedlo, PKS má vlastně pravomoc zbytek kandidátky jmenovat, pokud se nemýlím. Ale věříme, že k tomu nedojde, že těch kandidátů bude hodně. Je hodně už teda. Přesně tak. Já bych se teda podíval na další příspěvky. Máme tady některé, které jsou jenom komentáře, například od kolegy, ale poslance, už Jakuba Michálka, je tady komentář, že není trpaslík a nemám být šovinistou. Za to se Jakubovi omlouvám, tak je to Olga, Jakub a 5 trpaslíků. Dál je tu komentář od Andreje Ramaševského, který zní trošku vyhraněně. Ženy ať příště zkusí v P a K, aniž bych věděl, co to znamená. Víš to, Pardubický kraj, Andrejův kraj. Jo, takhle. No tak to v tom případě láká ženy k sobě do Pardubického kraje a to vůbec není šovinistické. Tam po obsazení druhé a třetí pozice mají docela jistý výhled i na čtvrté. Je to tak? Spoléhám se na to, že to má Andrej, že to ví velice přesně. Skočme na další příspěvek s podporou tří hlasů. Paní Zuzana Drázdová se vyjadřuje. Myslím, že bylo nešťastné, že se volilo několik pozic najednou. Výsledná kandidátka má více problémů. Nejen nedostatek žen na čele, ale třeba i to, že někteří kandidáti na třetím až sedmém místě jsou si dost podobní, závorce a pro voliče zaměnitelní, nevýrazní. Myslím, že kdyby se volilo po jednotlivých místech, tak je ta výsledná kandidátka kvalitnější. Já tuhle komentář a případně kritiku jako akceptuji, zároveň se vracím k tomu, co jsem vlastně řekl o tom harmonogramu. Když sestavujeme harmonogram, tak činíme určité předpoklady a určitý kompromis mezi důkladností a tedy volením po jednotlivých místech nebo po malinkých skupinách a rychlostí, protože v podstatě volba každé skupinky, pokud proběhne, jak má, tak trvá zhruba týden. Že jo? První kolo, druhé kolo. Každé potřebuje alespoň 8 až 40 hodin, většinou o trošku víc kvůli nějaké režii. Někdy potřebujeme i máme nějaké technické problémy s vyhlášením hlasování, takže to vůbec není triviální rozdělit třeba skupinu dvou kandidátských pozic na dvě, protože víme, že tím zdvojnásobíme ten jako čas potřebný. Možná po této zkušenosti, hned jak dokončíme kandidátní listinu do Poslanecké sněmovny,
sedneme si a navrhneme, abychom vlastně primárky do magistrátních voleb a vlastně do komunálních voleb příští rok 2022 vyhlásili vlastně neprodleně, jakmile to bude technicky možné, protože abychom vlastně to stihli navolit po jednotlivých pozicích co nejdůkladněji. Co myslíš, Ondro? Určitě souhlasím. Mám přečíst další. Tak. Ještě tady mám komentář, tedy připomínku Jakuba Michálka. Připomíná, že ahoj, právě běží hlasování, kde lidi volí kandidáty. Myslím, že PKS si stále neuvědomuje, že není vhodné během hlasování do toho zasahovat diskuzí, kde vystupuje pouze PKS a propagací určitých kandidátů, v tomto případě podle genderové ideologie. Bohužel se tak opakuje scénář z minula, kde PKS zase během vole rozesílalo MI členům, přičemž v těch volbách dokonce ti samí lidi kandidovali. Za mě ta jako otázka otevřená na této platformě se neúmyslně jako vlastně překrývá s tím hlasováním, protože když byl tento námět dán, ještě neproběhlo řádné obsazování pozic, kde právě došlo k tomu, že ve skupině tří pozic jsme zvolili pouze dvě kandidátky. Nejsem si vědom, a to mě můžete opravit, že bych na tomto místě se vyslovoval jako pro gender nebo proti gender. Myslím si, že v tomhle ohledu jako diskutujeme a diskutujeme otevřeně úplně stejným způsobem, jakým se v našem místním sdružení nebo krajském sdružení diskutuje na otevřených platformách a ve všech diskuzních skupinách. Každopádně v tom, pokud se mám vyjádřit k předchozímu, tak milý e-mail členům, ve kterým my, já, Ondra a ještě i Honza Hora jsme byli kandidáti v hlasování a vlastně ve druhém kole jsme tam byli já a Ondra Chrást a my jsme skutečně jako PKS rozhodli rozeslat e-mail členům. Každopádně Jakub dobře ví, že ten e-mail členům nebyl nic jiného než apel na to, aby lidé se rozhodovali podle posplnění pirátského demokratického minima. A apel na to, aby když se vyjadřuje podpora, když se vyjadřuje v takových diskuzích podpora, aby nebyla to vyjádření ta, která nás rozdělují jako sdružení, ale ta, která jaksi se vyjadřují co nejvěcněji podle kvalit kandidátů. Tohle to je tak, jak to bylo zamýšleno z mé strany. Ondro, máš prostor. Jo, jenom bych k tomu dodal, že toto není jako nějaká přednáška PKS, tohle je diskuze se členy, bohužel máme tu koronu situaci, ale kdokoliv napíše, jako i ty Jakube tady komentář, tak je přečtený, včetně jména, spíše jsme to pojali jako diskuzi a na tu diskuzi, jakoby, k té diskuzi nás mnozí vyzývali a my jsme vlastně taky slibovali, když jsme nastupovali, že trošku změníme formát těch schůzí, bohužel nám do toho furt zasahuje ta korona, ale tak se snažíme ten formát nějakým způsobem změnit na více diskuzní formát, nikoliv jenom jakoby přednášecí formát. Já si myslím, že jakoby se učíme, ale že jinou formu jsme zatím nevymysleli. My to jako moderujeme a čteme tady ty dotazy. Takže tolik k tomu, že to je jako jednostranná diskuze. Nevnímám to tak, ani jsem teda nevnímal, že bychom nějak genderově někoho podpořili. Já si myslím, že všichni se zatím rozhodujeme podle kvalit těch kandidátů. Určitě. Dané, nejsi slyšet asi, jestli mluvíš. A, pravda.
Myslím si, že ještě v tom předchozím příspěvku bychom mohli se věnovat zvlášť tomu komentáři, že někteří kandidáti na třetím až sedmém místě jsou si dost podobní, pro voliče zaměnitelní a nevýrazní. Já osobně, ale já jsem teda jako zevnitř, tak já tu zaměnitelnost nevnímám. Nevýraznost je samozřejmě něco, co musí posoudit lidi, kteří se na to dívají zvenku. Ondro, myslíš si ty, že volba po jednotlivých místech by znamenala kvalitnější kandidátní listinu? Nevím, a myslím si, že bylo ve hře volit ještě třeba třetí místo každý zvlášť. Některé kraje to tak udělali, některé naopak ne. Já si myslím, že obojí je možné zase v té volbě, kde kandiduje víc lidí na více pozic, je zase možnost vidět ta proporcionalita těch kandidátů, čili netroufám si říct, jestli je něco výrazně lepší nebo horší, a netroufám si říct, jestli by se nějak změnila výrazně kandidátka, kdyby se volila po jednom. Myslím si, že tenhle systém volby je nějakým způsobem jako tradiční a funkční zatím. Nejsi slyšet, Dané, zase mikrofon? Jo, já jsem chtěl jenom říct, že si myslím, že ta výsledná kandidátní listina, respektive takzvaná kvalita, kromě toho, že je to bohužel taky subjektivní věc, jako jak je vlastně kvalitní, tak by asi znamenala trochu proházené pořadí, ale aspoň podle při srovnání těch prvních a druhých kol, tak nejsem úplně přesvědčený, že by ten výsledek byl výrazně jiný. Je dost dobře možný, že by byl, ale to jako nevidím k tomu ten nějaký fundamentální důvod. Teďka bych ještě se v posledních pěti minutách se jenom vyjádřil k tomu, že teda ten příspěvek, když jsme měli ohledně přednesu tvého, Ondro, od Jakuba Michálka, že to zní byrokraticky, tak Jakub Michálek teda se ozval, že to nebyla pochvala, tak to se budeme muset zamyslet nad svojí prezentační schopností asi. Ale je to výkop. Doufejme, že až budu něco přednášet já, tak to nebude znít byrokraticky ani Jakubovi. Pokud jde o příspěvky, které tady máme, tak ještě tady jeden od Jakuba, že určitě doporučuje nevolit všechny kandidáty jednotlivě, protože by to bylo nekonečné. Bude to kandidáty vysilovat, budou opakovaně v těch samých soubojích, budou frustrovaní, bude z toho spíš soutěž nervů. Můj pocit je, že jako i stávající stav, kdy volíme některé pozice po dvou, po třech, tak je pro řadu kandidátů frustrující, ale zároveň si myslím, že tento hlavní hledisko je asi časové a kolik kterých času, nejenom jak dlouho to trvá celkem, ale kolik člověko hodin nebo člověko týdnů, když se to sečte přes celou členskou základnu a kandidáty dohromady, vlastně tomu věnujeme. Jo? Takže bychom se měli snažit o nějakou střední cestu, ačkoliv jako jsem přesvědčený, že třeba zrovna to třetí a čtvrté místo na kandidátní listině se klidně dalo rozdělit a bylo by to jenom o 4 třeba dny delší ten celý proces. Nicméně, protože tohle se nastavuje předem a je krajně neoblíbené, aby se měnila pravidla za běhu, tak je to zatím něco, co musíme prostě asi přijmout. Jo? Ano, Zuzka Uhelilová ještě tady přidává, že čím více hlasování, tím menší chuť se účastnit. Nebo je to můj dojem, máte nějaká data k tomu, to díky. Já jsem přesvědčený, že nějaká analytická data jako existují, ale sám jsem si takovou analýzu nedělal nebo nenechával, že nějak zpracovat. Takže by to bylo spíš na nějaký náš interní kvalitativní výzkum, jestli
jednotlivý z nás, když už hlasujeme nebo jsme mezi těmi hlasujícími, jestli třeba měsíční maraton nebo měsíc a půl maraton hlasování kvůli kandidátní listině je pro nás vysilující a jestli bychom mohli to nějakým způsobem zkrátit. Ale jsou to dva principy. Ta rychlost jde proti tomu principu volit jednotlivá místa. Takže nelze uspokojit oba pohledy ideálně. Máme tady poslední minutu této části. Ještě se nám tady přidali příspěvky od Ondry Profanta, Ondry Vojty. Já je s dovolením přečtu a potom, pokud bude ještě závěrečné vyjádření, tak ho učiníme. Ondra Profant vlastně směřuje svůj odpověď na Jakuba. Počet hlasování lze omezit tím, že se zvolí přijatelnost pro větší skupinu míst a pak se druhé kolo hlasuje. Je to je pro všechna místa, jasně. To je a Ondra Vojta tady dává nějaké statistiky. Volba krajského lídra, účast 67%, volba druhého místa 68%, první kolo 3 až 4 místa 81,7%, druhé kolo téhož 82,1%, první kolo 5. až 7. místa 84%, druhé kolo 5. až 7. místa 83% prakticky procent a první kolo 8 až 12, 84, druhé kolo 72. Já si myslím, že tady je vlastně velice, velice vysoká účast nad 80% od vlastně od toho třetího místa dál, až úplně druhé kolo se mělo účast zase výrazně nižší, těsně nad 70%. Nedokážu si teďka z toho udělat nějakou vysloveně statistiku, ale řekl bych to, že to nepotvrzuje, že by dosavadní průběh lidi nějak jako odradil a uvidíme, co dál. Já bych s dovolením, protože nám vypršel čas, máme 18.46, tak bych v tuto chvíli teďka ukončil diskuzi nad tímto tématem. Budeme samozřejmě vnitrostranicky, vnitrozdružením pokračovat a rád bych mezi námi uvítal naši volební manažerku a event manažera pro volby, Lóru a Oskara. Prosím, máte slovo, zapněte se. Jo, a ještě se k nám připojila Olča, takže tu taky vítám. A máte slovo, Lóra, Oskare, jestli můžete s kamerou, tak s kamerou, pokud ne, tak máte prostě slovo. Super. Olko, chceš jít první, nebo máme? Já jsem chtěla jenom velice stručně uvíst Lóru a Oskara, protože už jsem pár kampaní zažila a ten start, jaký zatím předvedli, je úplně famózní. Takže jsem chtěla jenom na úvod tady dát trošku takovou návnadu všem členům krajského sdružení, že si myslím, že jsme měli velice šťastnou ruku. To výběrko bylo hodně dlouhý a podrobný, důkladný. Vy jste ho vyhráli, vybrali jsme prostě dva lidi na pozice, které se doplňují, pozici lidskou, produkčního manažera a hlavní volební manažerku Lóru. A myslíme si, jak jsme byli v tom vlastně výběrovém řízení a v tom týmu, v kterém jsme se radili, že to bude fakt nejlepší kampaň, který jsme se zatím účastnili. A to už ty minulý byly hodně dobrý. Takže tímto vás chci jenom uvíst a moc se na to těším. Doufám, že nás bude víc, kteří se takto těší. Super, tak moc děkujeme. Díky, Olko. My také doufáme, že to bude nejlepší kampaň a největší kampaň a jednoznačně, že jim to spolu natřeme. Super. Lóro, asi ještě, protože minulý týden jste se vlastně představili víceméně předsednictvům místních sdružení a teďka máte možnost se představit celé krajské základně a příznivcům, tak jestli byste vlastně udělali nějaké mikro představení každého z vás a co od vás můžeme, respektive může členstvo čekat. Určitě. Super, tak jo, já se jmenuji Lóra, moje jméno vidíte v mailech jako Lorín Helge, ale všichni mi říkají Lóru.
a doufám, že do téhle kampaně přinesu svoje zkušenosti z management konzultingu i z vedení jedné vzdělávací neziskovky, která se jmenuje Discover. A k Pirátům jsem se teď přidala pro tu kampaň a kvůli své zkušenosti v létě na magistrátu, kdy mě hodně uhranula ta profesionalita a ty hodnoty, který jsem skrze tu interakci s Pirátama měla šanci poznat. Tak a já jsem Oskar, na pirátskou palubu jsem se nalodil z Korza Národní, což jsou oslavy 17. listopadu na Národní třídě v Praze, kde jsem několik let byl programovým ředitelem a vedl jsem celý tým lidí, kteří na tom dělali. Já jsem na starosti všechny ty věci, jako co jste vlastně viděli na ulici a jak se jakoby rád zajímám o politiku a to trošku taky byla jako politická práce, tak jsem si říkal, že by bylo super trošku svýma silama ještě pomoct změnit budoucnost nejbližších měsíců, takže jsem se proto přidal k práci na této kampani a doufám, že to uděláme úplně maximálně obří a veliký, tak jak jsem si zvykl v kurzu udělat obří a veliký věci. Tak jo, já vám strašně moc děkuju. Vyšlo to přesně na čas, takže držím palce. Strašně se na tu spolupráci taky těším a věřím, že tak jako si strašně často povídáme a radíme se dosud, takže takhle to bude s nestenčenou měrou až do voleb a že nám to spolu půjde. Já bych jenom dodal, že určitě městské části mají možnost si Loru s Oskarem pozvat a prodiskutovat kampaň v jednotlivých městských částech. My třeba na Praze 6 jsme to už udělali na příští týden, čili určitě mi potvrdí, že jsou otevření komunikovat i napřímo s městskými částmi. Teď třeba se vybírají billboardy a tak dále. Určitě důležitá kampaně, ta kampaň hodně v ulicích, která je často manažovaná právě těmi MSky. A myslím si, že k tomu přistupují v tuto chvíli dobře, že obcházejí ta místní sdružení na žádost. Super, my chystáme tu největší kontaktní kampaň, jakou Praha kdy viděla, takže vaši pomoc budeme potřebovat a těšíme se na spolupráci. Určitě budeme rádi, když se zahrnou úplně všichni a společně to prostě dokopeme, dotáhneme. Díky moc. Taky díky. Hodně zdaru do práce a my jdeme dál. Já předávám slovo našim koordinátorům krajským, konkrétně Pavlovi Buršíkovi, k raportu ohledně zapojování nováčků a co má dalšího na srdci. Má slovo. Dobrý večer. Já bych dal rád takový stručný update k tomu, jak vypadá situace se zájemci o pirátskou stranu. Aktuálně se nám hlásí přibližně 100 lidí každý měsíc, lidí, kteří by chtěli být členy strany, případně se nějakým jiným způsobem zapojit. Jsem si jist, že toto číslo bude v průběhu tohoto roku neustále růst, jak se bude zvětšovat nějaká společenská mobilizace. Takže můžeme čekat v podstatě stovky zájemců každý měsíc tady v Praze. Já a David Rauscher vás s těmito zájemci propojujeme s místními sdruženími, odbornými týmy i dalšími týmy ve straně. Zatím se nám to nedaří v takové rychlosti a v takové kvalitě, jak bychom si optimálně představovali, ale neustále pracujeme na nějakých zlepšeních. A chci poděkovat všem, kteří právě se zájemci komunikují, věnují se jim na místních sdruženích a v dalších týmech. A myslím, že mnohde se zavedla velice dobrá praxe a díky tomu také ta některá místní sdružení rostou a případně se týmy plní schopnými a ochotnými lidmi. Zároveň jsou zde ale týmy a místní sdružení, které mají rezervy, někdy i velké rezervy. Není výjimkou, že někdy se zájemcům třeba dlouhé měsíce nebo i třeba rok neozvou. Proto bych chtěl poprosit, tam, kde víte nebo tušíte, že třeba ty rezervy jsou větší, co se týká komunikace se zájemci z nováčky, tak bych doporučil takové 2K, 3K raději, ne, to je Ku Klux Klan, ale 2K by mohla být komunikace a kontinuita. A vlastně ti lidi za námi často jdou se srdcem na dlani a setkají se s nezájmem a ignorováním. Přitom se často jedná o strašně jako zajímavé, úspěšné, schopné lidi. A ta druhá věc je kontinuita.
Evidujte si prosím nějakým způsobem, s kým jste byli propojeni, s kým jste v kontaktu, aby ta komunikace neskončila na věčné časy třeba jenom e-mailem, že čau, v úterý se můžeš připojit na schůzi, a pak třeba zapomenete, že ten člověk vůbec kdy existoval, a když se z nějakého důvodu nepřipojí, tak už od toho týmu nebo místního sdružení nikdy neuslyší. A kontinuita i znamená vědět, že vám třeba opakovaně chodí na schůze někdo a vzít ho na vědomí. Jo. Vlastně jsou případy, že třeba někdo přišel pětkrát na schůzi nějakého místního sdružení, ale připadal si tam jako vzduch a už nikdy nepřišel. Pokud máte pocit, že nestíháte, že na vás osobně je to hodně, tak se třeba zkuste zamyslet, zda v tom vašem týmu nebo místním sdružení není někdo, kdo by se tomu mohl věnovat více, kdo by na to mohl mít ty kapacity, kdo by si ten čas udělal. Se zájemci nemusí komunikovat nebo je evidovat jenom někdo z předsednictva místního sdružení, nebo to nemusí být vedoucí týmu. Vždycky je lepší někdo než nikdo a něco než nic. A pokud byste měli zájem o dobrou praxi, těch případů dobré praxe je určitě víc, ale řeknu jenom některé, které mi přišly takové zjevné v poslední době, tak to dělají dobře na Praze 3, na Praze 6, v Ketu IT se velice snaží, tak případně můžete konzultovat s nimi. Samozřejmě se můžete obracet na mě, případně na Davida Rauchera, budeme vám rádi co nejvíce součinní, jak nám to naše kapacity dovolí. A určitě tady neapeluji za to, aby jsme nabrali úplně kohokoliv, kdo to projeví jakýkoliv zájem, ale přece jenom by ten náš systém neměl být úplně náhodný v tom duchu, že někde se z nováčky baví a někde nebaví. Tak to je ten můj, řekněme, update a apel. A zároveň nejmyslí teda prostor na nějakou diskuzi nebo dotazy ještě, a pokud je o ní zájem. Čas je právě tak akorát vyčerpán. Zatím jsem si nevšiml žádného příspěvku do rozpravy. Já si myslím, že každý, kdo by potřeboval se zeptat, tak má na to prostor, ví, že tebe, Pavle, i Davida může kdykoliv kontaktovat, máte na sebe telefonní čísla a můžou se jednotlivá místní sdružení na nás obracet i během těch koordinačních schůzí každý měsíc. Kanálu je spousta, takže já si myslím, že poskočíme k dalšímu bodu. Jo? Dobře, tak jo, díky Pavle. Díky Pavle moc a já mezi námi vítám Míru Beránka, který kromě toho, že je také místopředsedou krajského sdružení, tak je také naším zastupitelem na hlavním městě, a dávám mu slovo, aby provedl jakýsi magistrátní raport za zastupitelský klub. Takže prosím, Míra. Ahoj, Dané, a děkuji za slovo. Magistrátní magický klub má svůj report právě teď a já mám tu milou povinnost vám představit, co jsme dělali za uplynulý měsíc. Moc vás všechny zdravím, milí přátelé, dámy a pánové a příznivci. Dneska to vezmeme letem světem, protože, jak jsem si říkal s kolegy na dopolední zkoušce jako rozvoj webu Pragozor, tak všechno je v Praze kolem covidu. A stále ještě několik nadcházejících měsíců bude. Takže začnu stylově výzvou. Pokud jste ještě neinformovali své rodiny, své přátelé a své nejbližší o webu očkování Praha EU, tak máte nejvyšší čas tak učinit, protože to bude hlavní rozcestník, kde se dozvíte všechny důležité informace. Stále platí, že na další websajtě COVID Praha EU si můžete najít volná místa k rezervaci termínu pro odběry, pro testování, a samozřejmě další dobrý rozcestník, kde naleznete i širší škálu informací, je Bezpečnost Praha EU. Kdo je pes na statistiky, tak se může každý den podívat na sjetiny, na informace hygienické stanice hlavního města Prahy, ale pokud si chcete zachovat zdravou mysl, tak vám to raději nedoporučím. Ale teď už k vlastnímu reportu. Máme zde opět zastoupeno několik gestcí a začnu životním prostředí, stylově od Žo. Tak, v životním prostředí se v lednu stalo to, že Praha schválila novou odpadovou vyhlášku, což přineslo důležitou změnu v řešení černých skládek a odtahů autovraků. Takže my jsme si říkali, že v nejbližších měsících budeme aktivně sledovat statistiku odtažených autovraků. Kdo z vás sledujete pozorně média, tak naposledy takový známý odtah aut se udál v minulém týdnu, kdy tuším byla odtažena 3 auta z Karlova mostu a
tento týden byl odtažen, doslova odtažen do vazební věznice i autor tohoto milichotivého výstřelku. Ale co je důležitější, tak je samozřejmě jedno z našich klíčových témat, a to je bydlení. Otevřeli jsme nové magistrátní kontaktní místo pro bydlení a poradenské centrum pro lidi v bytové nouzi. Máme taky už kompletní statistiku za rok 2020, takže můžeme shrnout s velkou slávou, že magistrát opravil celkem 451 bytů, což je více nebo skoro dvojnásobek než v roce 2019, kdy to bylo 242. A už se také podařilo v uplynulém roce pronajmout byty 44 lidem nebo klientům s duševním onemocněním, což je taky historický rekord. No a taková méně radostná věc je probíhající pokračující diskuze ohledně rekonstrukce bývalého hotelu Opatov, kde máme cenovou nabídku za 830 milionů korun, což je naprosto astronomická částka, a proto také necháváme ve hře variantu, že bychom celou tuto výškovou budovu zbourali a postavili novou v technicky lepším standardu a ideálně i energeticky výrazně méně náročnou. Další nemilá zpráva, ale zase jenom pro určité skupiny Pražanů, je úprava výše nájemného pro stávající nájemníky. Nová částka se v průměru pohybuje kolem 120 korun na metr čtvereční a je to nutné z toho důvodu, že určitá část nájemníkům dosud platila jenom 65 korun za metr čtvereční, což potom v důsledku velkého nevyvážení cen vyvolává poměrně značné negativní emoce. V každém případě máme zavedený systém slev pro nízkopříjmové domácnosti a nájemné nenavyšujeme ani u seniorů či lidí se zdravotním postižením, takže se snad daří vychytávat takové ty nejkřiklavější případy excesu. Další gesce Adama Zábranského je také transparentnost. Tady máme dobré zprávy z Prahy 6, kde se podařilo konečně naimplementovat a spustit rozklikávací rozpočet na osvědčené adrese Cityvisor Praha EU. A také platí, že od nového roku mají příspěvkové organizace města povinnost zadávat zakázky malého rozsahu přes profil zadavatele a také na tomto profilu publikovat všechny důležité informace o průbězích zadávacích řízení. Další gestcí je zdravotnictví a sociální věci. Tady, jak už se asi dá očekávat, naprosto dominuje téma očkování. Praha má nového koordinátora, který se nám představil na lednovém zastupitelstvu, takže kdo jste třeba neměli možnost sledovat, určitě doporučuji mrknout na tu výživnou několikahodinovou diskuzi, kterou už v nejbližších dnech, možná týdnech najdete na webu Praha EU, a nově byl potvrzen ředitelem zdravotnického odboru Martin Ježek. A samozřejmě také důležitá informace, přijali jsme usnesení o vlastní očkovací strategii pro hlavní město Prahu. První velké dávky pro Prahu, tak abychom se už dostali k širšímu okruhu očkovaných vakcín, tak dojdou 8. a 15. února, takže na ty importy se rychle připravujeme a zase platí, že všechny důležité informace jsou shrnuté na webu COVID Praha EU a můžete se také podívat na datové sady a přehledné statistiky na webu golemio.cz pod datovou platformou operátora ICT. A další důležitá informace v sociální oblasti, chystáme odexpedovat na radu granty a dotace v oblasti sociálních služeb, včetně akcí celopražského významu a adiktologických služeb. A doporučení je zcela jednoznačně do budoucna dělat veškeré aktivity online, abychom se nemuseli scházet fyzicky. A ještě jedna informace z oblasti sociálních věcí. Rozběhli jsme fungování horké linky na pomoc seniorům, kde jsou k dispozici školení operátoři, kteří ochotně pomohou s registracemi na očkování, případně další radou. Telefonní číslo si snadno najdete, ale je to 800 160 166. Tak, dále tady máme oblast nebo gesty školství. Spouštíme pilotní studentský inkubátor na Smíchovské průmyslovce v Peslově ulici, kde nově funguje i přidružené gymnázium, a další budou následovat v rámci implementace krajského akčního plánu, který teď finalizuje Pražský inovační institut. Měl být finalizován do konce března, takže pokud byste měli nějaké připomínky, teď je ten pravý okamžik, kdy se na Pražský inovační institut, případně na Vítka Šimrala, obrátit. A také začínáme připravovat věcný záměr zákona o celoživotním vzdělávání a související implementaci na pražských odborných školách. A konečně poslední novinka z gesce školství. Po posledních volbách došlo k prohození předsednictví komisí Asociace krajů České republiky, takže Praha nově předsedá školské komisi Asociace krajů. Pověřeným zástupcem pochopitelně je pan primátor, ale tím reálně fungujícím zástupcem je jako gesční radní Vítek Šimral.
A úplně na závěr krátký průlet gestcí IT a Smart City. Tak máme zde poměrně významný posun v oblasti dobíjecí infrastruktury. Konečně se nám diskuze, nebo spíše hádky s technologií hlavního města Prahy dostávají do nějaké závěrečné fáze, takže věříme, že už se v nejbližší době podaří schválit tisk generálu dobíjecí infrastruktury, kde by bylo definitivně řečeno, jestli budeme postupovat formou koncesního řízení na provozování dobíjecích stanic v ulicích na lampách veřejného osvětlení, či ještě zvážíme model joint venture společného podniku s účastí Prahy. Jedná se o opravdu významnou investici. Praha na tom může propálit velké množství peněz, proto se snažíme postupovat opatrně a pomalu. A i když by to fanoušky elektromobility mezi námi, zejména Vaška Vyslou, se moc nepotěšilo, tak stále se bohužel nedaří tu výstavbu rozběhnout tak rychle, jak bychom si přáli, ale věříme, že už brzy naskočíme do toho rozjetého vlaku a doženeme zpoždění, abychom byli schopni následovat příkladu ostatních měst. A úplně na závěr, krátká zmínka, jako Praha zvažujeme zavedení pozice technologického manažera, nebo chcete-li CTO, případně CIO, což by měl být člověk, který po vzoru dobré praxe západoevropských i jiných světových měst bude Praze pomáhat propojovat se soukromou sférou, kde na nás čekají poměrně zajímavé příležitosti. Spousta průmyslových podniků, organizací nebo třeba velkých bank v Praze nabízí možnost využívat bezplatně data nebo nějaké sdílené služby, protože prostě dodnes na to nemáme kvalifikovaný personální aparát nebo dostatek času, tak tuto příležitost nevyužíváme, což je velká škoda. A také usilujeme o posílení kapacity čerpat prostředky z dotačních fondů a samozřejmě se to netýká pouze toho již končícího programového období, ale zejména nového programového období, kdy Praha bude mít složitější situaci kvůli tomu, že již nepoběží samostatný operační program Praha po růstu, ale budeme závislí na těch národních programech. Tak tolik stručně report za magistra a ještě nahlédnu do CF 2021, jestli zde máme nějaké dotazy na magistra. Tak, Jakub Michálek se ptá, ahoj, zdravím na Magoš, jak jsme na tom s počtem služeb portálu občana? Používáte to někdo? Tak to bych se spíš zeptal do publika. Počet služeb se utěšeně rozrůstá, máme poměrně detailní mapu rozvoje. V současnosti, kdo už jste měli možnost si vyzkoušet portál Pražana, kdyby byl víc času, tak teď nazdílím obrazovku, ale já jsem se tam shodou okolností koukal zhruba před 2 týdny, tak uvidíte, že si tam můžete napojit funkcionality z webu pitlítačka.cz a vidět, jestli vám třeba v nejvyšší době propadne kupon na MHD. Můžete si také už prostřednictvím portálu Pražana pružně přehlašovat do portálu občana a v brzké době to snad bude možné i zpátky. A pokud jde o ty zdigitalizované služby, tak platí, že je možnost se objednávat na schůzky na dopravní inspektorát, na vyzvedávání řidičských průkazů a rozrůstá se nabídka formulářů. Ta reakce, tak jak jsme to diskutovali na předchozím výboru pro IT a Smart City, veřejnosti zatím není příliš žhavá, ale hodně to souvisí s tím, že ty formuláře, které jsme digitalizovali jako jedny z prvních, tak nejsou zdaleka tak často využívané a tím pádem nemají takovou pozornost ze strany veřejnosti. Přece jenom o záštitu primátora nežádáte úplně každý týden a o zábor veřejného prostranství také nikoli, ale těšíme se, že už v těch následujících měsících se ta nabídka služeb výrazně rozroste. Takže omlouvám se, pokud to někoho nepotěšilo. V každém případě doporučuji, vyzkoušejte si to osobně, proklikejte si tím portálem Pražana. Stačí vám naprosto, pokud máte zřízenou datovou schránku, případně přístup přes e-identitu od nového roku, také přes několik bank můžete využívat NIU, dříve známou jako Soniu, to znamená přihlašování s využitím bankovní identity. A já osobně mohu také doporučit využívání služby Moje ID, ideálně i s hardwareovým klíčem pro bezpečné přihlašování. Tolik tady asi poslední slova za magistrát a jestli skutečně už nemá nikdo žádné další dotazy, tak se s vámi budu opět těšit příště. Děkuji ti moc, Míro. Já myslím, že to bylo vyčerpávající. Možná, protože si ušetřil 2 minuty, já vlastně zařadím jeden bod, který není v programu, ale budou mi 2 minuty, respektive 1, stačit, totiž report z republikového výboru.
Republikový výbor se zabývá hodně věcmi kolem voleb, kolem volebního výboru, kolem výběru. Také se zabývá technikáliem kolem pravidel hospodaření, respektive navyšováním limitu, což není vlastně technikálie, což je závažná věc, že je pro jednotlivé skupiny. A vaší pozornosti, jakožto celému krajskému sdružení, bych rád doporučil vlastně doporučení republikového výboru k tomu, jak by měly optimálně vypadat zápisy ze stranických týmů, aby byly v souladu s vlastně s těmi našimi pravidly pro fungování týmu. Jinak všechny podrobnosti si jistě můžete dohledat, respektive můžete se na mě obrátit jako na vašeho zástupce v republikovém výboru. A tím končím svůj report a vítám mezi námi poslance jednak Jakuba Michálka, jednak Ondru Profanta. Asi dám slovo Jakubovi. Prosím pro raport z poslanecké sněmovny. Ty mi teda dneska dáváš, Dané. Kdyby mi někdo předložil takovýhle zápis, tak ho vyrazím. Asi. Protože to, co schválil republikový výbor, je úplný nesmysl, kde vlastně vůbec nevědí, jak se mají psát zápisy, a akorát tím matou lidi, kteří to dělají dobře, tak jim poslali to, že někde budou zapisovat nějaký fragmenty a pak se to vydává za zápis. Je to úplně strašný a vlastně vůbec nechápu, jestli si tam někdy dáváte nějakou upřímnou zpětnou vazbu, nebo se tam lidi plácají po zádech, že to všechno funguje skvěle. Ale to, co tam bylo teda stvořený a rozeslaný, podle mě, jako není to kvalitní materiál. Ale se omlouvám, já se tě musel začít, protože jsem takový upřímný člověk a občas, když mě něco rozladí, tak to prostě potřebuju ze sebe dostat a pak jsem zase v pohodě. Tak, teď už jsem v té části, jsem v pohodě a prosvištím tady, co jsme udělali v posledním měsíci. Za prvý, koalice se Stanem, všichni jste viděli, podepsáno, schváleno. Za druhý, představili jsme lídry do sněmovní voleb, to znamená naše budoucí kolegy možný. Za třetí, podařilo se nám prosadit 130% průměrný mzdy pro učitele, jistotu valorizace, to je velká zásluha Lukáše Bartoně, jeho týmu, přišlo to z CERGE, odkud jsme to přinesli. Prošel vládní návrh k léčebnému konopí, bohužel neprošel náš návrh k neléčebnému konopí, k samopěstování. Samozřejmě jsme řešili prodlužování nouzového stavu, vláda odmítla ty naše požadavky, měli jsme usnesení s 9 bodama, vláda na to nepřistoupila, takže proto jsme ani nehlasovali pro to prodloužení, i když jsme to zvažovali a i když Stan to chtěl prodloužit. Významná věc, která se týká i hlavního města Prahy, tak je nový stavební zákon. Nový stavební zákon je od ANO, je tam vlastně včera už byl schválený na hospodářském výboru komplexní pozměňovací návrh poslance Kolovratníka, který je z ministerstva připravený a ten v podstatě to vrací zpátky do státní správy, to, co Babiš předtím slavnostně oznámil, že se dohodl s obcema, a bohužel neprošel náš vlastní návrh, který jsme podali spolu s ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, a připravujeme k tomu oponentní zprávy na 3 výborech. František Kopřiva obdržel cenu Genderman roku 2020. Požádali jsme vládu o doplnění očkovací strategie, jednáme taky s ministerstvem ohledně krizového zákona, aby byl speciální pandemický krizový zákon. Ty jednání pořád běžej. Odhalili jsme, že dotace pro drobné farmáře čerpaly velké koncerny, včetně Agrofertu, na tom pracoval náš analytik Januš Konečný. Na základě toho odhalení bude provedena hloubková kontrola Evropskou komisí. To si myslím, že taky je docela úspěch, který stojí za to. Podařilo se prosadit kompenzace pro živnostníky, kteří jsou v insolvenci, protože ty, kteří na tom byli nejhůř, tak vlastně měli nárok na ty peníze, na ty bonusy. Samozřejmě všichni oceníte, že zásadní v boji proti pandemii byl schválen zahrádkářský zákon, jak říkal pan premiér. Podařilo se připravit pozměňovací návrh k nemocenský, aby byli lidi motivovaní jít do izolace nebo do karantény, ale ten návrh bohužel neprošel.
To, co považuji za velmi důležitý a co se týká městských částí, tak je, že jsme zpracovali návrh kompetenčního modelu pro vzdělávání kandidátů do sněmovny. To znamená, sepsali jsme asi na 4 stránky, co si myslíme, že jsou ty témata, kterým by se lidi, kteří kandidují do sněmovny, měli věnovat a co se můžou naučit a co se jim bude hodit už během volební kampaně. Příští týden bychom to měli dotáhnout a pak to rozešleme krajům, aby měli nějaké doporučení od poslaneckého klubu, co, na čem mají pracovat, kde najdou ty vzdělávací materiály a potom samozřejmě do poslaneckého klubu přijdou a budou už trochu připravený na tu práci. To, na čem aktuálně pracujeme, co dodělává Olča Richtrová, tak je nový plán Budoucnost řešíme teď, který se samozřejmě bude jmenovat jinak, ale dneska se odschválila jeho verze, teď půjde do kopy společně se STAN. Samozřejmě řešíme změnu volebního zákona, na který pracuje Vojta Pikal, tam chceme poměrný systém se standardníma samosprávnýma krajema. Čeká nás konečně další čtení digitalizačního balíčku, o tom vám možná něco řekne Ondra, to je DEPO, a čeká nás mimořádná schůze k exekucím a insolvencím, která bude ve středu, ale pravděpodobně nebude schválena, takže se to stihne až na příští schůzi. Tak, to jsem asi popsal ty nejdůležitější věci, na kterých jsme pracovali, a zbytek potom odpovím asi teda dotazy, které budou do toho chatu, jestli vlastně lidi nemůžou být tady. Děkuju moc za ten příspěvek. Zatím v příspěvky v rozpravě nevidím, takže bych asi poprosil Ondru Profanta, aby se ujal slova. Vítám ještě mezi námi Olču, jestli se nechce vmezeřit. To si rozhodněte sami mezi sebou, kdo bude první. Díky. Tak jo, já jenom krátce doplním Jakuba. Já jsem se hodně zabýval centrálním rezervačním systémem k očkování, hlavně jeho dopady na to, že jestli vůbec funguje, na to, jestli v něm jde předbíhat a na ochranu osobních údajů. Z toho bylo i několik mediálních výstupů. Obdobnou tuhle kontrolní činnost jsem prováděl u informačního systému COVID nájemné, které je primárně pro hoteliéry a restauratéry, kde vyhořel server, takže se nešlo přihlásit k tomuto programu. Ten téměř úmysl je zřejmý. A jsou tu 2 zákony. Za prvé, jak už říkal Jakub, tak se nám táhne DEPO, které se mi podařilo zařadit na minulou schůzi sněmovny, ale pan ministr Hamáček ho zrušil tím, že nepřišel na projednávání, když fyzicky byl ve sněmovně. A pak ten stavební zákon, jak už to už říkal Jakub, tam jsme dneska měli další výbor, kde jsme opět úplně neprotlačili naše návrhy. Zatím to nepadá s nima moc dobře. A pak, teď si teda nejsem jistý, jestli už to Jakub říkal, ale dneska jsme otevřeli první čtení 106, kde jsou takové ty věci od prezidenta a podobné nehezké věci. Pondělí k tomu máme schůzku na ministerstvu a tak. A teď se prostě bude vyjednávat ta finální podoba dohodnutá s ministerstvem, což je většinou to, co projde, takže teď jsou ty důležitý jednání. Vedle toho my už dáme nějaký pozměňováky nad rámec, ale uvidíme, co se podaří vyjednat. Tolik teď za mě. Dobře, díky moc. A já předávám slovo Olče, která se i hlásí do diskuze. Prosím, Olčo, do toho. Promiň, neslyšíme tě. Mikrofon. Ano, mikrofon je zapnutý. Tak velice stručně, jak už říkal o tom plánu, jde o celkově snažíme ukázat, jak vláda měla uceleně koncepčně vstoupit teďka k koronavirové krizi. Máš ozvěnu, jako kdyby si tam měla 2 mikrofony vedle sebe. Dobře, nemám. Zapnutý 2, stále ozvěna. Je to lepší?
Je to lepší možná méně nahlas a bude to dobrý. OK. Takže výbor zdravotnictví bez jakýchkoliv návrhů ministerstva, jaký kroky udělat, aby se vlastně změnil neblahý vývoj pandemie, co bych teda členům krajského sdružení chtěla zdůraznit, fakt se šíří ta britská mutace, která je agresivnější, víc infekciózní, což se projevuje v těch dvou nejvíc zatížených krajích, Karlovarským a Královéhradeckým. Tam si Dušek z ÚZISu myslí jednoznačně, že na vině je ta mutace, což je velice neblahá zpráva, protože to znamená, že za nějaký počet dní, nejvýše několik týdnů, to je i ve zbytku republiky. Takže to je opravdu špatná zpráva v situaci, kdy máme teďka jipová lůžka, ty intenzivní lůžka jako blížící se spíš hraně těch kapacit. Nejsou zatím všude tak zaplněný jako v Chebu a podobně, ale už je těch regionů, odkud se vozí pacienti jinam víc. A to jako ve vážném stavu nechcete. Co to pak znamená, taky nedostatek intenzivní péče třeba po nehodě dopravní a podobně. Takže to je jenom taková vsuvka, ale to zoufalí je, že vláda nemá žádný konkrétní pozitivní kroky, který by s tím mohli něco dělat. Takže to bude to, co představíme. My to samozřejmě dokola říkáme, ty konkrétní věci, Jakub je taky zmínil, ale uceleně je ta snaha, aby to bylo zřejmé lidem, jak by měla vláda v rozumném případě postupovat. A druhá věc, kterou jsem chtěla zmínit, je za předsednictvo. Možná jste si všimli, že se zvýšila intenzita nepravdivých výroků zamířených naším směrem. Možná jste si všimli třeba tweetu pana poslance Jandy, který nás obvinoval z něčeho, co vůbec nebyla pravda a pak to nesmazal, ale sbíral lajky na Twitteru. Prostě mění se chování vůči Pirátům. A to, co chci připomenout, je Ivanův e-mail s nadpisem Hnojomety jedou, aneb čemu všemu můžeme čelit v kampani. Takže uzavírám s tím, že dělám reklamu na zítřejší TV pátek 5.2. od 19 hodin. Najděte si chvilku na Ivanovo, co všechno bude možné, protože nás čeká 9 měsíců a ta kampaň, věřím, že nás bude bavit, že my ji budeme dělat férově a dobře, ale že zároveň bude hodně špinavá a na to se musíme připravit. Takže zítra od 19 hodin chvilka Spire TV. Moc děkuju. Moc děkuji Olče i ostatním poslancům. V tuhletu chvíli máme vlastně, nemáme žádné příspěvky v rozpravě, žádné dotazy a přitom máme nějaké ještě minuty na vrch, takže já bych poprosil naše studio, aby udělalo přestávku, a to do 19.35, kdy se má připojit zpráva ze Senátu, pravděpodobně teda Lukáš Wagenknecht, pokud se situace nezměnila. Takže za chvíli se uvidíme, máme necelých 15 minut. Ahoj a díky moc, Jakube, Ondro, Olčo. Čau. Díky, Dané, čau. Tak, členky a členové, Pirátské Piráti, vítám vás po krátké přestávce a na pokračování krajské schůze pražského sdružení. Máme před sebou report ze Senátu a je tu se mnou Lukáš Wagenknecht, kterého tu vítám a dávám mu slovo. Ahoj, Dana, díky, zdravím všechny členy KFK. Mám dneska být stručný, takže začnu rovnou prezentací to, co se dělo v Senátu. Senát byl relativně živé období konec roku. Tak, já to hnedka otevřu. Doufám, že je prezentace vidět. Ano. Takže velice krátce, jo. Tak měli jsme vlastně, já jsem tady minule nebyl, tak jenom shrnu to, co bylo za poslední vlastně měsíc a půl. A my jsme v Senátu měli celkem 3 schůze, kde jedna byla prosincová, která byla rozložená vlastně do 3 týdnů. My jsme tam několik zákonů, které se týkaly především nouzového stavu. A asi se všichni zaregistrovali daňový balíček, tak tam byla relativně velká debata o daňovém balíčku. K tomu relativně krátce řeknu, bylo to spíš zábavné, kde se ukázalo,
jak už dneska funguje možná koalice jakoby ODS, ANO, KDU. A neříkám, že to bude ta koalice budoucí, ale nicméně krásně efektivně fungovala, kde jsme vlastně my, starostové, de facto celý náš klub Senátor 21, byli přehlasováni, kde jsme opravdu měli nějaké návrhy pozměňovací k tomu daňovému balíčku, pak byl návrh i na zamítnutí, ale byli jsme úplně přehlasováni, úplně natvrdo. Takže na jednu stranu je to hezký, že lidi budou mít vyšší daně, jak jsme říkali, ale je to velice rozpočtově neodpovědná věc a máme tady teďka 100 miliardovou sekiru. Nicméně se aspoň nám podařilo, a to bylo vlastně i hodně moje práce, že aspoň v rámci toho celého procesu dostanou nějaké lepší vyrovnání v rámci kompenzací obce a kraje. Tady tam se nám podařilo prosadit vlastně jeden z mých návrhů, potom se překlopil do toho finálního a byli jsme i efektivní. Pak byla lednová schůze, která byla vlastně dvě, čtvrtá a pátá, a velice krátce půjdu, co se tam vlastně podstatného hlasovalo. Tak první věc, která byla, tam s Tomášem Goláním jsme načetli pozměňovací návrhy k zákonu o evidenci skutečných majitelů. To je velice silný pirátský téma. Bohužel to nakonec dopadlo špatně ve sněmovně, kde nás sněmovna potom zpátky přehlasovala v původním poslaneckém návrhu. My jsme primárně chtěli, aby se ta evidence vždycky řešila tak, že by se ověřovali koneční majitelé na základě skutečných dokumentů a dokladů. Bohužel v aktuální verzi, která prošla sněmovnou, právě díky SPD a ANO, je to tak, že vlastně dneska jakákoliv společnost, která bude v evidenci, bude třeba potom chtít dotace nebo zakázky, tak bude stačit, aby se ověřovala ze strany úředníků pouze v té evidenci, kde může být nepravdivá informace. Takový pěkný příklad asi máme nepravdivých informací. Jeden nejmenovaný holding a jednoho premiéra, kteří v tom systému jsou nahlášení špatně. Daňový balíček jsem zmínil. Pak bylo také velké téma, asi taky všichni sledujeme, co se tady děje s výstavou jedné elektrárny Dukovany a tlakem na to, aby to bylo nějakou formou uděláno společně s Ruskem, tak my jsme v rámci jednoho zákona, který se týkal prověřování zahraničních investic, načítali pozměňovací návrh tak, aby jakákoliv firma, která bude zapojená do toho, musela být, když tady u nás budete nějakou formou investovat, prověřená také z pohledu skutečného majitele, aby měla bezpečnostní prověrku podle pravidel NATO. Opět to sněmovnou neprošlo, bylo to smeteno ze stolu. Pak jsme projednávali, a to bylo na té poslední schůzi, jednání ohledně opatření kvůli koronaviru s panem ministrem Blatným. Tam se mi podařilo docela zajímavá věc, že vlastně v rámci debaty mě potvrdilo to, co se nám jakoby zdá poslední dobou, že je jasné. Vláda argumentuje vládní opatření na školy, na malou obchod, služby, na prodejny, na další dopady, které oni vlastně uvalují na tyhle jednotlivé sektory, třeba i kulturu, tím, že se snižuje mobilita. A mně se podařilo v té debatě vlastně dostat do takového stavu pana ministra, že mi přiznal, že jediný dokument, který mají ohledně snižování mobility, je Google Mobility Report, který samozřejmě by k tomu co neměl být používán, je nereprezentativní, on to potvrdil, ale vlastně mu to je jedno, že ty data nemají. Tak, potom velice krátce, co týkalo ještě mojí komise, kterou vedu, to je stálá komise pro dohled nad poskytováním veřejných prostředků. Tam jsme potom projednávali, opětovně jsme projednali vlastně z dopady Evropské komise vzhledem k auditu pana premiéra Babiša a jeho holdingu, kde jsme opětovně vlastně došli k závěru, že česká vláda nerespektuje doporučení Evropské komise a protiprávně poskytuje dotace, které vlastně tak nakonec bohužel zaplatíme z českých peněz. A poslední věc, která je, máte tady v prezentaci opět i na internetu, můžeme pak případně poslat. Udělali jsme analýzu, když byla první tranže úvěru COVID-1 podnikatelům v březnu a dubnu minulého roku, tak jsme došli k závěru, že většina těch subjektů, které ty peníze dostala, to byly buď to subjekty, které ty peníze přímo nebyly ti nejvíce potřební, takže nepotřebovali. Byly tam třeba IT firmy, byly tam firmy, které vyrábí nějaké třeba CNG, stroje a tak dále. A další věc byla, že tam byly firmy, které velké množství z nich vlastně ani nezveřejňuje své účetní závěrky, porušuje zákon. A byly tam i firmy v daňových rájích a byly tam společnosti, které vlastně ani stát pořádně neprověřuje. A opět se nám podařilo, že nám vlastně zástupci banky ČMZRB potvrdili, že u těchto příjemců, kteří mají listinné akcie, pouze stačí čestné prohlášení. Takže ten systém vlastně selhává, je bizarně nastavený. To je za mě krátce k působení v Senátu v rámci 5 minut to nejpodstatnější. A jestli jsou nějaké dotazy, jsem otevřený dotazům. No? Děkuju za to. Nějaké příspěvky v rozpravě se objevily, tak já je trošku přečtu. Jo? Tady je. Podle neověřených zpráv, ptá se Eva Tichá, prý jihoafrická a brazilská mutace jsou patogenní. Probíhá u nás sekvenování virů, to znamená tedy jako jejich genetické informace a jestli se to u nás děje, víš to?
Tak jenom krátce, co můžu říct, tak vím, že ministr Blatný říká, že to dělají. Já, jestli věřit té vládě, je velice těžký, jo, protože teda to opravdu jako nemáme. Mám jinou inflaci, že jsou pochybnosti o datech ÚSTU, takže prý to vláda dělá, ale jako já to jako nemůžu doložit, takže nedokážu říct, jestli to dělají ve skutečnosti. Děkuju. Já tady vidím jeden příspěvek, který se objevil velice ex post, který směřoval až k Olze, ohledně toho, jestli se už projevuje očkování nějakým snížením nemocnosti zdravotnického personálu od Oty Cejnara. To asi bude muset zodpovědět jindy. Jinak je tady ještě jeden dotaz a potom se přesuneme na kontrolní tým. Dnes vyšel článek, že ČSA, respektive Starlinks, žádají nevratnou pomoc přes miliardu korun od státu. Podaří se tomu zabránit? Šimaněna má peněz pořád dost. Tak já si myslím, že teďka jenom opravdu říkám v tuhle chvíli, jak reaguju velice narychlo, protože jsou to detailní dotazy. Minulý rok se schválil nějaký speciální zákon právě pro podporu Šimáněho a myslím, že ho paní ministryně Benešová protlačila. Takže pokud využiju toho legislativu, kterou se na to speciálně schválili, tak si myslím, že bohužel to je relativně pravděpodobné, že to protlačí. OK. Děkuju. Já si myslím, tohle to byly všechny příspěvky, které se vás týkaly, a tak můžeme vlastně přijít k dalšímu tématu, kde nejenom ty jsi vítán, ale i Radek a Linda, které tady máme, a vítám je jakožto zástupce pražského kontrolního týmu. A prosím, vykopávejte, jak jste si to rozdělili. Jo, a ještě Lukáše tady vidím. Ahoj. Máte slovo. Tak já to možná jenom krátce uvedu a pak dám slovo kolegům. Dneska uděláme první, co jsme slíbili. My chceme každé naše výstupy a zprávy prezentovat veřejně krajskému fóru. Jsou v našem vlákně zveřejněné, jsme dokončili dvě zprávy, které jsou vlastně na kontrolní komisi, a Linda a Lukáš by každý den odprezentovali, abyste ty vlastní výsledky měli i s náma vlastně projednaný takhle ve veřejném plénu. Dan o tom dobře ví, protože jsme to projednávali i s PKSkem, takže ví, o co vlastně půjde. A do budoucna jakákoliv takováhle zpráva bude, tak tady s váma ji probereme se všema, aby byly možné dotazy. Kompletní text těch zpráv je na Pirátském fóru, takže kdokoliv chce do detailu, si může načíst, jakoby, a jsme maximálně transparentní. Takže já dám slovo, jestli Linda, lady first, tak by dala asi Lindě slovo, aby nám řekla tu první zprávu, kterou bude prezentovat ona. Jo. Tak já děkuju za slovo. Slyšíme se? Já teďka jsem přes... Slyšíme tě a vidíme. Pardon, jsem překlikla, omlouvám se. Tak. Tak, teďka nevidíme sdílenou obrazovku, ani tebe. Nevidíme, tak pardon, nevím proč. Tak, zkus to ještě jednou. Omlouvám se, to moje tady premiéra, tak se omlouvám. Nejde mi to, nevím proč. Lindo, je to dole ta ikonka, ta prostřední dolní? Já to zkouším, já jsem to i zkoušela, omlouvám se, teď mi to nic nejde, nevím proč. Tak může začít Lukáš, teda jestli Linda si to zkusí zatím, a může Lukáš to taky má prezentaci, ať to posuneme časově. Jasně, jako za mě rozhodně, Lukáš Funk. Zdravím. Ahoj. Tak já to zkusím. Teda musím říct, že mám stejný problém jako Linda. A je to tím, je to jinak, než to bylo předtím. Bylo by možné, prosím, poslat nějaký link na tu zprávu nebo na ty zprávy do chatu, abych to překopíral do rozpravy, aby si to mohli lidi otevřít sami? Jo. Tak to udělíme tímhle způsobem. Ono je to v prezentaci, takže teď to nemáme nikde jako na linku, jo? Ale vůbec nám to nenabízíme to vůbec. Právě teďka se podařilo nějakou, na chviličku zobrazit a už zase nic. No, a my jsme to zkoušeli a bylo to v pohodě, jo. Je to zajímavý, teď to prostě nefunguje z nějakého důvodu.
Co třeba to dát bez prezentace? Jenom prostě sumarizovat výstupy slovně? Já myslím, že to není problém. Jo? Já myslím, že všichni jsou tady seznámeni s tím, takže Lukáši, prostě běž do toho, začni. Dobře, tak to uděláme, jak navrhuje Radek. Teďka neslyšíme a konstatuji, že je sdílená celá obrazovka mobilního telefonu. A neslyšíme ani slovo. Tak, už je to zase v normálu. Kdo si vezme slovo? Tak jestli to nejde, tak já si, Lukáš, tak já můžu mluvit, já, jestli je s tím problém, tak já můžu klidně mluvit. A začneme. Zkuste to, Lindo, pak když tak případně přerušte, můžete mluvit potom vy, když tak. Jo? Tak já začnu tou první zprávou, která se týkala průzkumu Behavio. Šlo o to, že jsme dostali zadání, abychom prověřili de facto schvalování záměru a pak i nákupu a výběrového řízení na volební průzkum Behavio, který proběhl vlastně v průběhu minulého roku, kde bylo nějaké podání k tomu, že tam neprobyly standardní ty procesy, jak měly, a nebylo výběrové řízení. Nevím, jestli kolegové už fungují, že by mohli pokračovat dál, když tak budu já. Tak dne 12.9. vznikl podnět prošetření chyby při přípravě hospodaření průzkumu veřejného mínění pro zastupitelský klub hlavního města Prahy a následně byl zaslán kontrolnímu týmu Praha. Při přípravě zadání tohoto průzkumu vznikl na schůzce hospodářů PKS a zastupitelského klubu a osob prověřených zastupitelského klubu k nedorozumění, takže později bylo zjištěno bez zlého úmyslu při zadávání průzkumu veřejného mínění. Průzkum byl následně objednán, posléze po realizaci se zjistilo několik chyb při přípravě objednání tohoto průzkumu. Kontrolním tým Praha zjistil, že pověřená osoba zastupitelského klubu objednala tento průzkum bez řádného výběrového řízení, jelikož si dotyčná osoba myslela, že tento průzkum byl realizován na základě jiného výběrového řízení. Nicméně je potřeba uvést, že dodavatel, který byl napřímo poptán, prošel v minulosti výběrovým řízením, které mohlo mít relativně hodně podobné parametry. Dále byl nesoulad ve finální částce tohoto průzkumu, jelikož pověřená osoba nepracovala s tím, že částka není včetně DPH, tedy když dorazila faktura od dodavatele, tak se zjistilo, že je překročena částka 100 000 korun a tedy nebyla částka předem odsouhlasena krajským fórem. Pokud bychom shrnuli hlavní zjištění, tak na tento průzkum veřejného mínění nebyl na začátku vytvořený detailní záměr a tím pádem nebyla tato zakázka dobře kontrolována pověřenými osobami. Další chybou, která vznikla, bylo, že volební průzkum neobjednával pověřený hospodář dle předpisů strany. Co ale vnímáme jako hlavní problém je, že všechny zmíněné strany spolu nedostatečně komunikovaly a jak to tak bývá, komunikace je většinou nejdůležitější příčinou všech problémů. To známe asi teda všude, nejenom tady u této zakázky. A co, jaké je doporučení? V případě zmiňovaného výběrového řízení, které již bylo uhrazeno, podle názoru kontrolního týmu byly už porušeny vnitřní předpisy, nicméně negativní dopady z hlediska hospodárnosti jsou s vysokou pravděpodobností minimální. Je potřeba nastavit jasný proces komunikace mezi hospodáři zastupitelského klubu a PKS Praha. Další je potřeba provést školení všech osob, které odpovídají za výdaje z rozpočtu KS a také školení osob, které odpovídají za výdaje z rozpočtu KS Praha. Další doporučení je, že v případě, že by PKS Praha vyhodnotilo, že je nezbytné, aby bylo možné prověřovat uzavírání objednávek jiné osoby než hospodáře, je nutné iniciovat změny vnitřních předpisů strany. Další doporučení je, systémově by bylo vhodné v pravidlech hospodaření explicitně specifikovat, že prahové hodnoty se týkají včetně částky DPH. Doporučujeme tedy PKS Praha iniciovat změnu pravidel hospodaření v oblasti specifikace prahových hodnot pro výběrová řízení tak, aby bylo zřejmé, že prahové částky mají být včetně DPH. Tuto zakázku jsme vlastně prodiskutovali i s kontrolní komisí a tak to jsme to i uzavřeli. Děkuju.
Tak já myslím, že to stačí takhle a zkusím tu druhou, ta bude kratší. Taky si Lukáš taky může přeříkat ty závěry taky velice krátce, protože čas se nachýlil. Ano, děkuji, čas se skutečně nachýlil. Prosím, Lukáši. Tak slyšíte mě dobře? Haló? Slyšíme tě. Jo, výborně. Tak já bych vás rád seznámil tedy s druhým podnětem, který jsme získali, a to bylo nezávislé posouzení hlasovacích práv v personálních věcech hostujících členů strany, samozřejmě PKS Praha. Tak podnět jsme získali 18. prosince minulého roku a cílem zakázky bylo ověřit závažnost rizik spojených s hlasovacími právy právě hostujících členů, které jsem zmínil. Postupovali jsme tak, že jsme analyzovali všechny realizovaná hlasování za celý rok 2020 a pak jsme udělali několik online pohovorů ze zástupci příslušných orgánů, tedy PKS Praha a administrativního odboru. Podnět jsme museli vyřešit do 8. ledna, kdy začínaly primárky do poslanecké sněmovny a hrozilo, že pokud čas nezasáhneme, tak to může ohrozit právě fungování primárek. Návrh zprávy pak byl dokončen velmi rychle, a to již 28. prosince. Kontrolní tým identifikoval opakované selhání v nastavení procesu hlasování KS Praha, a což lze označit jako systémovou chybu. Opakované porušení stanov, potenciální ohrožení platnosti jednoho z personálních hlasování a bylo nutné učinit rychlá opatření. Tak závěrem zprávy jsme tedy navrhli, aby čtyřem dotyčným, kteří byli hostující, byly omezeny hlasovací práva, a to právě na dobu průběhu primárek, tak, aby nemohlo dojít k ovlivnění těch primárek a jejich případnému zneplatnění či zpochybnění. A dlouhodobý návrh řešení pak byl tuto věc řešit systémově v budoucnu, aby jsme se tím už nemuseli zabývat. Já to jenom si můžu velice krátce doplnit, jenom my jsme nenavrhli, aby se ty lidi vyhodili, ale my jsme chtěli, aby to bylo tak řešené, aby ty primárky tím nebyly ohrožené, to znamená buď to, ať nemají pouze možnost hlasovat v personálních věcech, nebo ať se udělá nějaká systémová změna, ale ty přijatá opatření byly ze strany PKS, kde vlastně v tu chvíli nebylo asi jiné řešení, než je bohužel na nějakou dobu z toho vlastně celého systému vyhodit. A poslední věc systémová má být dokonce, myslím, že dubna přijat nový systém Chobotnice, který to máš systémově, takže bohužel ty rizika převážely ty opatření, které tady byly, protože riziko, že by nám primárky byly zpochybněny, by bylo veliký, jak mediální, tak i interně v rámci tady celého systému. That's it, to je všechno v rámci časových možností. Ahoj, děkuji moc za tohle představení. Já můžu k tomu jenom říci, že se nám teda podařilo vyjednat s administrativním odborem na toto období primárek, jako kdyby pozastavení těch členských práv u hostujících členů, nicméně i nám se do toho potom vloudila chyba. Přiznávám, že proběhlo jedno nepersonální hlasování, kterého se díky tomu unblock zablokování nemohli tito členové zúčastnit. My jsme na to byli upozorněni, v tomhle smyslu si sypeme popel na hlavu, uniklo nám to, každopádně se jaksi upínáme k tomu, že technické systémy strany nám to zanedlouho už umožní přepínat mezi personálním a nepersonálním hlasováním hladce, nejako dosud. Takže já bych vám strašně rád poděkoval za tento report a podívám se, jestli máme nějaké, loučím se s vámi, díky, a podívám se, jestli máme nějaké reportéry za mediální tým. Zatím je tady nemám připojené, takže počkáme minutku a uvidíme.
Tak výborně. Mikey, vítám tady Michala Poláka, našeho mediálního mága, koordinátora, a dávám mu slovo k reportu z mediálního týmu. Tak, slyšíme se? Výborně, tak já se pokusím nazdílet. Výborně. Tak. Měli byste vidět moji prezentaci. Vidíme, děkuji. Výborně, tak to je skvělá zpráva. Takže já teda z reportu, teda jak se mi zdál vlastně měsíc leden vlastně z pohledu mediálního týmu, jak jsem to tak jako hodnocoval. Co se mi zdálo fakt podařený, tak tady vidíte v prezenčce na druhé stránce. Musím pochválit kolegy z Prahy 1, kdy jsme prostě na základě nějakého popudu občanů, který reagovali na kauzu na rybářský domeček, který se bude pronajímat bez výběrového řízení, ačkoliv proběhlo výběrové řízení a byly tam fakt zajímavé nabídky, tak hejmovci se pokoušejí to dát jednomu uchazeči prostě napřímo, tak jsme jim do toho hodili vidle a nachytali jsme nepřipravený, takže mělo to docela hezký ohlas, asi 3 nebo 4 zmínky v médiích, tak to bych jako vypíchnul, že byla jako podařená věc. Já pak bych zmínil určitě aktivity Prahy 8 kolem záchrany koupaliště ve Stírce. Pokud to neznáte, to místo je to opravdu báječné místo na vyštívení během léta. Určitě si to tam jděte někdy kouknout, jaký to tam je. Praha 8 se zdá, jako, že ta koalice je naprosto jako neschopná. Mě dostali 3 nabídky od prostě státu, aby ten areál odkoupili, ani na jeden nezareagovali. A teďka to vlastně musela do toho vstoupit vlastně opoziční pirátská strana 8 a společně s magistrátem to přidali k nějaký výměně majetku, která by v následujících měsících měla se nějak odehrávat, ale nechtěl bych nějak zabíhat do detailů. Pak na 9 se mi líbil report o toho vraku. Máme tam teďka jednu kolegyni, která tomu zdá se hodně rozumí, tak jenom bych vás chtěl bych vám říct, že se s ní hodlám spojit a vytáhnout z nějaký rozumy, aby jsme se třeba nějak poladili, jak tyhle ty věci třeba líp PR-ovat, protože vím, že o to byl zájem z některých městských částí, tak v následující týdnech bych se pokusil vám k tomu něco zjistit. Na Praze 6 výborný počin, když jsme upozornili na to, že v zastupitelském klubu ODS na Praze 6 byl člověk, který moderoval tu jednu demonstraci, tak to mělo poměrně hezký dosah v médiích, to se docela pěkně podařilo. A pak bych zmínil 12, že má stále fungující web o developerských projektech na své městské části, kde je přesně vidět, v jaké jsou fázi, co se s nima momentálně děje a tak dál, tak jako možná inspirace pro někoho z vás, kdo třeba jste v opozici a něco takovýhodle byste třeba přichystali, protože pro ně to byla věc, která, myslím si, dost rozhodla ty volby, že dopadly pro ně v jejich prospěch. Tak třeba inspirovat se, myslím, že Jirka Honza Adamec bude ochotný i nějak pomoct třeba zreplikovat něco takového. No a poslední věc, kterou bych rád zmínil, že Praha 14 má po několika měsících konečně asi funkční web. Sice je zatím prázdný, ale mám velkou radost, že konečně prostě jsme se k tomu dostali a můžeme jim to začít plnit. A zrovna jsem s nima spolupracoval na jednom výstupu, že mají krásnou novou cyklostezku z materiálu, který se používá, nebo technologie, která se používá pro výrobu silnic, takže prostě myslím si, že nádherný počin, který se dá krásně využít a určitě tam bude plno věcí, že se tam přibyde. Tak, důležitá věc, kterou řešíme, je problematika zadavatel-zpracovatel. Tady potom na fóru bude odkaz, kde si můžete všechno podrobně sepsané od MO přečíst, tak to teda přesně je. Kdyby vám to nebylo jasné, prosím, tak se mi klidně ozvěte, já vám rád prostě dám k tomu nějaký doplňující informace, není to úplně jednoduchý a napříč týmama se k tomu každý staví trošku jinak, tak prostě, no, aby jsme nějak sladili ty noty a měli to o tom jasný. Pak jsem tady upozorňoval už minule, abyste byli obezřetní na sociálních sítích a obecně prostě třeba i na fóru, že prostě nás více lidi sledujou a jsou tam už nějaké jako takové snahy nás prostě vyhlašovat prostě na sociálních sítích za nějaký jakoby
blbosti, tak prostě fakt apeluju na to prostě využít ten Zuli případně, nebo prostě fakt si sejít, zavolat si, aby jsme prostě tyhle ty věci netahali prostě na veřejnost prostě. A dávejte pozor na ty facebookové skupiny, třeba teďka nám infiltrovali některé skupiny lidi z Hnutí pro Prahu 11, je to podle mě jako docela nepříjemná věc a doufám, že to nějak v nejbližší době nějak vyřešíme, aby tam ty lidi nějak nás tam neobtěžovali. Tak, tady jsem zhodnocoval jednotlivý weby, myslím si, že hodně povedený měsíc měla Praha 1, samozřejmě taky hodně povedený měla Praha 8, která zvládla 8 článků za leden, což je prostě z mýho pohledu jako úplně neskutečný výkon, takže bych jakoby rád vypíchnul, ale prostě říkám, jo, není to prostě nutnost takhle dělat třeba extrémní, úplně bohatě stačí, když zvládnete 2-3 výstupy do měsíce, myslím si, že to je dostačující. To zvládla 11, 12 například, pak už v některých ostatních částech to bylo trošku horší, ale já to beru, že ten leden bývá trošku slabší měsíc. Tak, tady jednotlivé Facebooky, já mám tady budíček, že už přetahuju 5 minut, takže Facebooky v podstatě nám to hezky roste, někde je prostě vidět, že prostě to roste více, někde prostě se to jako daří víc, někde méně, ale myslím, že nikde žádný velký průser se jakoby neděje. Místa máme obsazené pořád stejně, 6, 8, 10 nám tam dominujou. Tak, co já bych ještě chtěl zmínit, vlastně o tom bylo trošku něco řečeno i, že vlastně Laura vás opisovala ohledně toho outdooru, tak já jenom bych to jako doplnil, že to ten důvod, proč to děláme, je ten, že vlastně stan má asi o třetinu lepší ceny, než co jsme poptali my, takže se snažíme prostě ještě ty smlouvy trošku změnit, případně některý vypovědět, a aby jsme prostě se dostali jako na ty lepší ceny. Tak to je důvod, proč vás vlastně se stejnou věcí dopisujeme dvakrát. Je to nemilý, ale je to bohužel ten důsledek toho, že ta spolupráce se stanem se domluvila až vlastně v tuhle tu chvíli a my už jsme to vlastně na konci prosince bukovali všechno, aby jsme to měli prostě připravený. Takže tak. Tak bych vás rád upozornil, že 18. až 26., když to prostě britský variant viru dovolí, že bychom rádi udělali s mediálním týmem nějaký team building, je tam kapacita tuším 20 míst, tak prostě když budete mít o to zájem, zase budu připravit nějaký přednášky, krizové komunikace, tiskovek a tak dále, nebo prostě, když mě klidně napíšete, co by vás zajímalo, tak můžu připravit něco na míru a rád vás tam prostě uvidím. Měli jsme to teda i v rozpočtu, ale bohužel nám tam ty peníze na to nevyzbyly, tak to nějakou korunu bude stát, tak s tím počítejte, ale nebude to nic dramatického. Tak, mám tam ještě něco dál, tady myslím si, že projděte si ty weby, budeme to muset nějak jako poštelovat, aby jsme tam neměli neaktuální informace. Zvěte lidi na svoje stránky, teďka se nám to bude hodit, protože budeme určitě i víc spát peněz do reklamy, aby jsme podpořili kolegy, co se hlásí do sněmovny. A přemýšlím, nic víc dalšího tam nemám, takže to je za mě asi vše. A takhle teda by to bylo všechno, takže já vám děkuju a přeju vám hezký večer. Moc děkuji, Majky, za tenhle ten raport, byl detailní a vím docela určitě, že místním sdružením bude ku pomoci. Díky a vlastně loučím se s tebou, navážu ještě s krátkým poděkováním Jakub Michálek, náš aktivní člen a přispěvatel do diskuze. Moc děkuje kontrolnímu týmu pražskému, který odvádí dobrou práci a to, jak ukázal dneska, je velkým příslibem do budoucna. Tohle to jsou teda moje slova, která jsem přidal, protože mě se s naším kontrolním týmem taky spolupracuje velice dobře a oceňuji jejich práci, že vlastně jsou schopni hovořit velice klidně a konstruktivně jak s námi, tak zastupitelským klubem, tak s kontrolní komisí, se kterou samozřejmě z povahy své práce spolupracují. Já bych se tímto rozloučil, přetáhli jsme celých 6 minut, přeju vám hezký večer a na viděnou nejpozději za měsíc. Ahoj.